Vítejte u živého vysílání z cyklu Diskutujeme s IKDP. Mé jméno je Aneška Fuchsová a jsem z Asociace pro mezinárodní otázky a budu vás dnešním vysíláním provázet. Vysílání se realizuje za podpory Institutu pro křesťansko-demokratickou politiku a Konrad Adenauer Stiftung, takže děkujeme. Dnešní debata se jmenuje Evropská unie a COVID-19 a proto jsou tu se mnou dnes dva hosté, kteří nám budou na toto téma hovořit. Prvním je Ondřej Benešík, poslanec KDU-ČSL a předseda výboru pro evropské záležitosti. Ahoj, Ondro. Dobrý den, ahoj. A druhým je Ondřej Mocek, proděkan Fakulty regionálního rozvoje a mezinárodních studií Mendelovy univerzity v Brně a také je analytikem Asociace pro mezinárodní otázky. Dobré odpoledne. Dobrý den. I vy se do této debaty můžete zapojit. I pokud máte nějakou otázku, napište nám ji do komentářů a my se k ní postupně během našeho rozhovoru dostaneme. Ale než se tam nějaké otázky objeví, zahájíme naši debatu sami a zahájíme tím, co jsme vlastně mohli vidět od Evropské unie na začátku krize. Od začátku roku se začíná šířit onemocnění COVID-19, v průběhu se to rozšířilo až do rozměru pandemie. Tak jakou reakci jsme mohli od Evropské unie vidět? Prosím, Ondru Benešíka. No, myslím si, že převládá názor, že Evropská unie reagovala pomalu, reagovala pozdě a reagovala nedostatečně. My si ale musíme uvědomit jednu věc, a sice jaké jsou kompetence a možnosti Evropské unie jako celku, jinými slovy takzvaného Bruselu, evropských institucí, v takové situaci. Ty jsou v podstatě téměř nulové, co se týče faktického výkonu, co se týče řešení krizí tohoto druhu, tak Evropská unie v podstatě je odsouzena do role jakéhosi koordinátora a jakési instituce, která sdílí informace a předává je dál. Ale samozřejmě ta koordinační činnost a ta informační činnost záleží na vůli a aktivitě jednotlivých aktérů, co jsou členské státy Evropské unie. A tady musím říct, že členské státy napříč Evropskou unii, nebudu rozhodně nikoho vybírat a šetřit, byly velmi pomalé, situaci velmi dlouho podceňovaly, ale bylo to také dáno tím, že informace, které přicházely z Číny i ze Světové zdravotnické organizace, byly buď velmi opožděné, byly zkreslené, často byla situace bagatelizována, zlehčována, možná docházelo také ke lžím, no a tím pádem vlastně ta reakce samozřejmě jednotlivých členských států byla poměrně pomalá. Nutno ale dodat, že co Evropská unie, aby jsme to dali, to slovo ale dali do uvozovek, Evropská unie, prostě to jsme my, to jsou členské státy, které mají své instituce, takže to není něco, co stojí mimo členské státy, to je něco, co zastřešuje členské státy, tak už 28.1. aktivovala prostřednictvím chorvatského předsednictví ten krizový mechanismus pro řešení krizí, takže upozornila, že se děje něco velmi závažného a upozornila členské státy na to, že to bude mít dopady a vlastně tím je vyzvala k tomu, aby zaujali společné stanovisko a společnou akci. A nejsem si úplně jistý, ale možná to bylo na den přesně, když jsem seděl v poslanecké sněmovně, kdy se opozice, včetně KDU-ČSL, ptala pana ministra zdravotnictví Vojtěcha, jak je Česká republika, zejména zdravotníci, připraveni na možné riziko koronaviru. A myslím si, že je to docela památné video, kdy pan ministr prostě říkal, že všechno je v pořádku, že je to zveličováno, že ten vir vlastně není tak nebezpečný, není smrtelný. Takže to jenom demonstruje prostě ten, řekněme, neúplně objektivní pohled na to, co dělala Evropská unie a co dělali jednotlivé členské státy, které si právě v této oblasti, v řešení krize tohoto druhu, ponechali kompetence a nepřenesli je dál. Já si myslím, že je zajímavé poslouchat některé kolegy, většinou ty, kteří jsou velmi kritičtí k Evropské unii a k evropské integraci, kdy v dobách klidu mluví o salámových metodách, o tom, jak Brusel stále více a více usurpuje pravomoci na úkor členských států. A teď najednou úplně stejní politici začali kritizovat Evropskou unii, že nic nedělá. A přitom měli vědět nebo mohli vědět, že Evropská unie skutečně může dělat leda to, co jí členské státy dovolí a že v této oblasti příliš kompetencí nemá. Já říkám, ty kompetence
kromě té koordinační role a kromě té informační se limitně blíží nule. No, takže to byl úplný začátek a potom, co se týče těch následných kroků, myslím si, že o tom spíše promluví pan proděkán, jedná se o záležitosti finanční, ale taktéž legislativní uvolňování, řekněme, pravidel pro to, aby bylo možné rychle, operativně nakupovat potřebné ochranné pomůcky, bez zbytečné byrokracie, která je většinou nutná, aby bylo možné uvolňovat finanční prostředky na pomoc jednotlivým sektorům ekonomiky, což taktéž je svázáno unijními pravidly. Takže nejednalo se jenom o nějakou finanční pomoc z rozpočtu Evropské unie, která přišla i do České republiky, ale jednalo se o celou řadu dalších opatření, které rozvazovaly ruce jednotlivým vládám členským státům k tomu, aby mohli rychle a adekvátně reagovat. Ale k tomu se asi dostaneme v průběhu debaty. Díky, Ondro. Ty jsi to rozjel opravdu ze široka, naťukl si hned několik témat, kterým se budeme věnovat. Já bych se teď obrátila na pana Mocka a zeptala se, jestli bych chtěla něco dodat k těm pravomocím, které vlastně evropské instituce v tomto kontextu mají. No, já myslím, že pan poslanec to shrnul poměrně dobře. Já bych možná přidal jenom nějaký jako větší teoretický rámec. My vlastně po Evropské unii teď chceme, aby reagovala na něco, na co není stavěna, na co nemá žádné jako instituce a k čemu ani nikdy neměla jako sloužit. Evropská unie je primárně, řekněme, nějaký historicky ekonomický integrační subjekt, dále nějaký politický z hlediska zahraniční politiky a nějaké koordinace nějakých vnějších politik, nicméně nikdy neměla sloužit k nějaké ochraně civilního obyvatelstva, k ochraně zdraví. Na to ty mechanismy vlastně nikdy nebyly vyvinuty. Čili teď kritizovat Evropskou unii, že vlastně nic nedělá, je tak trochu jako kritika samotného toho vývoje, protože ten nikdy na nic takového jako nereagoval, nebyl připravený a Evropské unie k tomu ani neslouží. A je trochu zajímavé sledovat, že nejvíc těch kritiků toho, že Evropská unie nic nedělá, je právě z řad lidí, kteří chtějí, aby Evropská unie měla co nejmenší pravomoce. Je to trochu, pro mě je to trochu jako kontrast. Jo? Spousta lidí, kteří říká, že se máme se vrátit někam k Maastrichtu nebo ještě před Maastricht, dneska chce, aby Evropská unie byla více aktivnější v oblasti, která je opravdu jenom koordinovaná a Evropská unie tam nemá vlastně žádné exekutivní pravomoce a může tím jednotlivým členským státům pouze radit, koordinovat, varovat a nic víc, nic méně. Takže jako pokud dneska říkáme, že by Evropská unie měla konat víc, pak ale vlastně říkáme si o vlastně federalizaci Evropské unie, když to jako přeženu úplně do nějakých jako absurdních nebo spíš jako absolutních slov. Děkuji. Jestli mohu stručně dodat, já uvedu malý příklad. Dovedete si představit takzvané české vlastence, ti, kteří prostě jsou pro maximální možné pravomoci členských států, nikoli v sdílené pravomoci na úrovni Evropské unie, že by chtěli, aby zákaz prodeje, zavírání obchodů, omezení živností, tak jak to vidíme dneska, se rozhodovalo v Bruselu. Dokážete si představit, jaké by to způsobilo? Halo, no, to samozřejmě ta pravomoc zůstala, pokud se vyhlásí karanténa nebo nouzový stav, tak na vládě České republiky a ona suverénně o tom rozhoduje. Takže já si myslím, že tito lidé, kteří kritizují Evropskou unii za malou a nedostatečnou akci, tak si musí uvědomit, jestli teda chtějí, aby v takovémto stavu omezovali naše obchody a podnikání a podniky politici v Bruselu nebo v České republice. A ty na to odpoví sami. Díky. Já jenom, než budeme pokračovat dál v debatě, bych ráda přivítala další fanoušky, kteří se připojili až později po začátku tohoto vysílání. A připomínám, že pokud se chcete také zeptat na nějaké dotazy našich hostů, určitě můžete, napište nám je do komentářů a my se k ním postupně dostaneme. Nyní budeme pokračovat dál. My už jsme to trochu naťukli, že sice Evropská unie má omezené možnosti zapojení, nicméně nějaké kroky poskytnuty byly. Můžete nám, Ondřej Macku, říct, co se zatím podařilo uskutečnit?
No, Evropská unie v podstatě v rámci těch pravomocí, které má, tak zvolila ty, řekněme, nejjednodušší, ty, se kterýma umí pracovat jako nejlépe, a to je vlastně začít uvolňovat peníze. To je v podstatě jediný, když to významně zjednoduším, tak je to jediný krok, který Evropská unie vlastně dneska může dělat. Za prvé je potřeba říct, že Evropská unie s tímhle nástrojem, čili nějak řízení z nějakých zdrojů a řízení peněz, umí pracovat nejlépe. A za druhé je to taky jediné, co může dělat, protože ještě je to takové vlastně, že po té Evropské unii chceme, aby v oblasti, ve které nemá žádné pravomoci, najednou je měla a zasahujeme do jiné oblasti a převádíme vlastně jakoby tak virtuálně trochu ty pravomoci. Pravomoci jinam, to je první věc. A druhá věc teda je, jaké ty nástroje jsou, tak zaprvé se uvolní různé balíčky, představují se různé možnosti. Z těch prvních bylo, že se peníze nevyčerpané ze strukturálních fondů, které by teď v roce 2020 měly končit, tak se prostě ty pravidla čerpání zcela rozvolnily. To znamená, ty státy můžou čerpat zjednodušeně řečeno ty peníze, na co chtějí. Evropská unie je nelimituje. A tím pádem ty státy velmi rychle mohly vlastně převést různé ty nevyčerpané peníze ve svých operačních programech na něco, co teď potřebují. Konec konců vidíme to třeba na programu Ministerstva průmyslu a obchodu COVID, který vlastně tam právě převádí, nebo je to jedno z těch finančních prostředků, které se převádí právě tam. Druhá věc je, že se uvolňují peníze z Evropského stabilizačního mechanismu, který je ale zejména pro země eurozóny, to znamená Evropská unie tady samozřejmě chrání měnovou unii, což je logický krok, ale zároveň jsou tam i nějaké prostředky, které by mohla čerpat i Česká republika, a není jich úplně málo. Bavíme se o stovek miliard euro, které se takhle budou uvolňovat. A třetí krok, který už předsedkyně Evropské komise avizovala, je, že vlastně ten nový finanční rámec, nebo ten víceletý finanční rámec na roky 2021 a dalších 7 let, vlastně budou významně přetvářeny právě tou současnou krizí, protože samozřejmě ty následky nebudou a jenom aktuální a nejspíš s nimi budeme potýkat i dále. To znamená, celá ta, řekněme to, rozpočtování Evropské unie bude významně ovlivněno právě tím, aby sanovalo nebo aby nějakým způsobem zlepšilo ty ekonomické podmínky v Evropě. A tady se potřeba říct, že Evropská unie vlastně nemůže nic moc jiného, krom zlepšování těch ekonomických standardů, jako dělat. Jo, opravdu tady není kam jako jít. Znovu bychom se mohli bavit o tom, že v rámci Evropské unie bychom se mohli bavit o zlepšení nějaké civilní ochrany, o zajištění toho, aby se tohle nestalo. O tom už se v rámci Evropské unie vedou debaty, ale znamená to souhlas všech členských států. Takže Evropská unie vlastně tady je pořád, nemůže být jakoby proaktivní v tom, aby zabránila té příští krizi, protože tady znovu je pouze to na členských státech, aby jí ty pravomoci dali, je tedy pouze jako reaktivní, znamená, snaží se zachránit nebo zlepšit tu situaci, ve které jsme teď. Nicméně jsme viděli i docela konkrétní reakci na nastanoucí situaci, například s návrhem komise o zřízení rychlých pruhů na uzavřených hranicích, nebo třeba zvolnění pravidel pro aerolinky, jejichž původní znění nutilo aerolinky, aby lítaly prakticky s prázdnými letadly. Takže nějaká akceschopnost a reakce Evropské komise i v tomhle tom být mohla. Určitě tam je, a jako těch aktivit, které Evropská komise vedla, je spousta. Snažila se třeba řešit i volný průchod Schengenem, tlačí na členské státy, aby ty hranice otevíraly a tak dále. Tady bychom se asi mohli bavit o spoustu jako dílčích věcí, které Evropská unie dělá. Mě šlo zmínit o ty největší, ale samozřejmě Evropská unie v tomhle je poměrně, nebo se snaží hrát minimálně roli nějakého mediátora, zprostředkovává i nákupy vlastně zdravotnických potřeb aktuálně ve velkém, snaží se dělat takový velkou objednávky, aby byly co nejlevnější. Už se uvažuje o tom, že budou nějaké strategické zásoby respirátorů a různých jiných zdravotnických potřeb Evropské unii, tak aby k tomu bylo potřeba. Snaží se vést debatu s členskými státy, které nejsou tak zasaženy tou covidovou pandemii, aby uvolňovaly své
prostředky v nemocnicích, lůžka v nemocnicích a vlastně podporovali to přelévání těch pacientů, když to řeknu, z těch postiženějších oblastí, těch méně postižených oblastí a tak dále. Takže rozhodně Evropská unie mimo jiné, a to je možná dobré zmínit a děkuji za to připomenutí, hraje i velkého jako mediátora v té současné situaci a snaží se ty členské státy nějakým způsobem jako koordinovat, protože to mimochodem Evropské unie jde, má na to nástroje, umí to, je zvyklá vyjednávat se všemi těmi 27 státy, to znamená pro ní je to více či méně přirozené. A je to i jako pro nás přirozená platforma, protože tam jsme zvyklí se potkávat s těmi ostatními hráči v Evropě. Děkuju, že jste zmínil i tohleto. To je další věc, která možná není tolik vidět, záleží na tom, co člověk sleduje. Ondro Benešíku, mohli bychom se s tebou trochu zrekapitulovat, jak si vlastně členské státy pomáhaly navzájem, někdy s mediací EU, někdy i bez? Tak jsou to ty známé přesuny pacientů, těch nejvíce postižených z Itálie, například do Německa. K podobným aktivitám docházelo i na německo-francouzské hranici a konec konců i Česká republika nabídla podobnou pomoc, tuším Francii, jestli se nepletu, ta nakonec nebyla realizována, ale bylo vidět, že i Česká republika umí být solidární. Také docházelo, minimálně to byly nabídky k kumulovaným společným nákupům těch ochranných pomůcek, protože samozřejmě dosáhnete lepší ceny. Což je velmi významné, tak je koordinace dopravy, nemyslím teď jenom na hranicích, ale například i dopravy těch ochranných pomůcek do Evropy. Možná trošku paradoxně, málo se to ze začátku vědělo, ale když slovo Ruslan zní velmi rusky, tak bylo to zajištěné a placené NATO. Takže samozřejmě není vůbec jednoduché za normálních okolností na to, že tak v této situaci sehnat tak velké dopravní letadla, které jsou schopny dovést na jeden šup tak velké množství materiálu. Ale tak, jak říkal pan proděkán, klíčová je ta koordinační role. Klíčové je to, aby se ty informace potkávaly na jednom místě a aby lidé, kteří fungují celoevropsky, věděli, v jakém režimu se ocitnou, v jakém režimu se ocitne jejich biznis, jejich zboží, jejich pohyb, pokud fungují prostě v širším záběru, než je jedna země, jako například Česká republika. A tady musím říct, že ze začátku, řekněme, ne úplně dostatečným sdílením těch informací ze strany členských států docházelo poměrně velkým problémům. Já jsem teď s vámi ve spojení ze Strání na moravsko-slovenském pomezí. Já mám od tohoto místa asi 3 kilometry hranici československou, která tam prostě už velmi dlouho v podstatě neexistovala fakticky, ona byla jenom na mapě a že jste na Slovensku se poznali vlastně jenom podle cedule a podle toho, že je tam celnice, která je opuštěná, nikdo vás tam nezastavoval. A navíc ta situace například u nás je specifická tím, že místní část slovenské obce Moravské Lieskové je doslova a do písmene srostená s naší místní částí Květná. A tam máte situace, kdy rodiče bydlí na jedné straně hranice, děti bydlí na druhé, bydlí od sebe pár stovek metrů. Například ty rodiče se starají o své starší rodiče. Spousta lidí chodí nakupovat přes hranici a teď z ničeho nic. Ještě je tady to přerušené. Ty lidé mají velké problémy v podstatě jako s denní rutinou. A minimálně na začátku toto absolutně nebylo koordinované. Slovenská strana si zaváděla svá opatření, víceméně jenom informovala českou stranu, co udělá, ale nebylo to koordinované a naopak. A do dneška jsme se s tím nevypořádali, protože byl velký problém například se zdravotníky. Část jihomoravských nemocnic a zdravotnických zařízení spoléhá, má až 10% zaměstnanců zdravotnického personálu ze Slovenska. Podobný problém je na česko-rakouské nebo česko-německé hranici. Takže jsme dostali do situace, že tito lidé prostě nemohli do práce a vzhledem k tomu, jakou práci vykonávají, tak ta jejich práce byla velmi žádaná a potřebná. A to už vůbec nemluvím o takzvaných pendlerech.
kteří prostě se nedostanou do práce, mají velké problémy, musí tam nějakým způsobem zůstat, pak tady skončí v karanténě. A na mě se obraceli lidé, kteří se mě ptali, jako můžeme, nemůžeme, z jakých podmínek. Měnilo se to velmi často. Často jsme slyšeli protichůdné nebo neúplné informace od těch hlavních aktérů toho krizového řízení v České republice a bylo vidět prostě, že těch informací, nebo že ty informační toky i směrem do České republiky k našim občanům nebyly úplně v pořádku, nebyly úplně jasné. A myslím si, že jsme to teda jakýmsi způsobem zlepšili, ale pořád je obrovský prostor, protože ty lidé mají ty problémy pořád a často neví, kde zjistí, jak ten problém mají řešit. Díky. Já bych možná ještě k těm opatřením nebo k těm věcem, které se podařily uskutečnit ve spolupráci členských států, dokonce i ve spolupráci s evropskými institucemi, byly třeba repatriační lety, kdy jednotlivé evropské státy přivážely i občany jiných států, a které byly částečně i financované Evropskou službou pro vnější činnost. Ano. A teď, než pokročíme dál, dovolte mi opět přivítat nové diváky, kteří se postupně připojují k našemu vysílání. A pokud máte nějaké dotazy na naši diskutující, napište nám je do komentáře a my se k ním dostaneme. A my pokročíme dál. Současná pandemie pravděpodobně časem skončí, nicméně budeme se muset potýkat s následky a dost často je skloňovaná je ta ekonomická krize. Tak jak je z vašeho názoru na to Evropská unie připravená, či jestli se už podnikají nějaké kroky? Ondřej Macek? No, já už jsem to v podstatě zmínil, že se začíná samozřejmě připravovat nejen ten velký aktuální balíček, ale připravuje se i vlastně ten nový víceletý finanční rámec tak, aby mohl reagovat na tu situaci, která bude po konci tohoto roku. Tady jako obrovskou roli budou hrát jako členské státy. Jo. Tady už to jedno bylo zmíněno, ale bych to možná rád znovu opakoval. Evropská unie opravdu není žádná jako virtuální entita, která je mimo. Ona je to v podstatě souhrn názorů jako členských států a bude obrovským způsobem záležet na tom, samozřejmě, na čem se ty členské státy dohodnou a co bude ta jejich priorita. Tak jako ten víceletý finanční rámec se prostě vyjednával a bylo to nějaká snaha prostě ty prostředky rozlít do nějakých kapitol, konec konců ještě chvíli před vlastně celou tou krizí byla schůzka přátel koheze, což znamená v podstatě státy, které čerpají více než do evropského rozpočtu dávají, tak chtěli více prostředků a volnější pravidla. Myslím si, že na tohle bude znovu jako vyšší tlak, aby něco takového jako bylo. Nicméně potřeba si uvědomit, že státy jako Itálie a Španělsko budou asi potřebovat jako významnou nějakou jako ekonomickou pomoc, nějakou jako finanční injekci, protože to jsou jako obrovské ekonomiky, které samozřejmě mají pro dopad na eurozónu. Bavíme se úplně o jiném rozměru než třeba Řecko. Jo, Řecko, známe to, nebo pamatujeme si všichni od roku 2009-2010, dlouho se to řešilo, Řecko stále ještě není jako v ideálních podmínkách a Itálie je násobně větší problém, případně, že by se dostalo do něčeho takového a tam už opravdu se bavíme o nějakém ohrožení celé eurozóny a Španělsko je v bledě modrém to samé, ačkoliv je o trošku menší, tak je to v podstatě ten samý problém. To znamená, tady řešíme už ne o tom, že my bychom rádi, tak jak říkal premiér Babiš, o tom čerpali prostě na školky, protože my víme, kde to potřebuje, ale Evropská unie tady bude muset prioritizovat vůbec nějaké jako ekonomickou prosperitu Evropské unie jako celku. Ale bude to tak, to, co já říkám, budou se muset na tom shodnout všechny členské státy. V tom já vidím, že opět bude trochu jako zádrhal, protože každý členský stát samozřejmě bude prosazovat ty svoje národní zájmy a chtít si to uzurpovat k sobě domů, protože i samozřejmě ty dopady té koronavirové krize do jednotlivých členských států budou jako různé. Jo, je potřeba si říct, že ty opatření v každém členském státu jsou jiná, ty státy k tomu přistupují jinak, zavírají jiné sektory ekonomiky a jsou taky jejich jako struktura ekonomiky je jiná. Že? U nás, když si vezmeme třeba automobilový průmysl a třeba cestovní ruch, tak ve Švédsku to je zase úplně něco jiného, v Řecku je ten cestovní ruch významnější a tak dále a tak dále. To znamená, zde bude obrovský záležet na tom, jak se ty jednotlivé členské státy dohodnou. Já si trochu myslím, že budu předjímat pozici České republiky, že bude pokračovat v tom, co
právě přátelé koheze jako prosazovali, že opět budou chtít jako navýšit rozpočet a rozvolnit pravidla, ale Evropská unie předpokládá, že bude chtít trochu něco jiného, že bude naopak chtít jako zacílit ty peníze jako blíže specifičtěji, aby ty členské státy neměly tak volný prostor, ale aby vypsali vlastně ty cíle, ty programy nějakou, aby řekli, na co ty peníze půjdou a to bude Evropská unie financovat. Ondro Benešku, chceš tu mě něco dodat? Já bych to chtěl jenom podepsat. Určitě dojde ke změně priorit. Ono už k ním vlastně dochází. Prostě ta situace to vyvolala, nikdo to nečekal a myslím si, že ty diskuze o podobě víceletého finančního rámce, které jsme vedli před 2 měsíci, budou a už začínají být úplně jiné. Prostě máme jiné priority a co je velmi důležité, tak já si také myslím, že kromě toho vnitřního fungování a nastavení priorit v rámci Evropské unie, tak bude velmi důležité a je to o to naléhavější teď, aby Evropská unie začala hrát skutečně významnější roli, co by globální hráč. Prostě vidíme to, musí prostě daleko více tahat za jeden pro vás, a musí si stanovit své priority a měla by skutečně využívat svého vlivu k tomu, aby se svět tak trochu víc točil podle ní. Teď jsem to samozřejmě hodně nadnesl, trošku přehnal, ale prostě Evropská unie je ekonomický gigant, ale politický trpaslík a to samozřejmě taktéž odpovídá potom její relevanci v rámci mezinárodní politiky. A tady to si myslím, že by se mělo změnit, pokud Evropská unie chce čelit takovýmto výzvám, na které sama o sobě nemá přímý vliv. Jednotlivé členské státy je neumí řešit úplně dobře samostatně, takže tady si myslím, že prostě by mělo dojít k nějaké diskuzi o změně filozofie, co se týče externí zahraniční politiky Evropské unie. A když na to navážu, vzhledem k tomu, že jsme už diskutovali o tom, že Evropská unie má omezené pravomoci při řešení této krize, myslíte si, že je tedy potřeba, aby došlo k nějaké změně, případně v jakých oblastech? A případně potom ještě na Ondru Benešíka taková podotázka, jestli už on třeba jenom v kuloárech evropské politiky zaslechl to, že je k tomu chuť nějakým změnám k případně větším pravomocem EU v této oblasti. Tak k té poslední otázce přijde na to, s kým mluvíš. To je velmi důležité. Samozřejmě jedni politici říkají o téměř nebo úplně otevřeně o konci Evropské unie, druzí říkají naopak nebo mluví o posilování pravomocí v této oblasti, větší integraci. Já si myslím, že ten systém, co se týče řešení krizí, jako je tento, by měl být posílen. Teď rozhodně netvrdím, že nezbytně nutně musí dojít k přenosu dalších pravomocí na orgány Evropské unie, ale rozhodně bychom se měli zamyslet nad tím, jak takové situace zvládat lépe, než je zvládáme teď. A například, co se týče strategických zásob, já si asi nemyslím, že by mělo dojít k tomu, že v útrobách Evropského parlamentu prostě budou obrovské sklepní prostory, kde budou uložené respirátory pro celou Evropskou unii. To si myslím, že asi technicky úplně možné není. Ale jedná se o vytvoření nebo posílení, zlepšení toho systému sdílení, tak aby bylo možné ty prostředky, a teď myslím jenom finanční prostředky, no, ale i jiné prostředky, prostě technické, vybavení, posílat tam, poskytnout tam, kde jsou potřeba nejvíce. Takže jakýsi systém daleko většího sdílení takovýchto možností si myslím, že by bylo na místě. Tak jak prostě to vidíme u NATO, že NATO nemá žádnou svoji armádu, že vlastně každý si myslí, že NATO je nějaká jako armáda, že má, to není pravda, že to jsou armády jednotlivých členských států, které v případě potřeby v určitém segmentu mohou být použity pro potřeby obranu toho státu, který to nejvíc potřebuje, tak teď filozoficky opravdu nemůže to být totožné, ale něco podobného by se nám asi hodilo pro řešení takovýchto krizí, aby vlastně jsme byli schopni daleko rychleji, efektivněji sdílet prostředky a zdroje
s těmi, kteří je potřebují nejvíc a tím pádem potom předcházet přenosu tohoto nebo podobného problému do jiných států nebo oblastí. V tomto kontextu nám přišla jedna konkrétní otázka od Honzy, děkujeme za ní. Neměla by EU mít plán, jak v těchto případech uzavírat hranice a omezit pohyb lidí a nemělo by docházet ke koordinaci ze strany EU při uzavírání hranic? Děkuji. Jestli teda ještě můžu, pokud se jedná o uzavírání hranic uvnitř schengenského prostoru, to znamená, tak jako v současné době je to tak, že ta pravomoc takto krizové situaci, například pokud se jedná o ochranu zdraví, veřejného zdraví, tak je na členských státech. Takže potom se bavíme o přenosu těch kompetencí. Ale s tím nikdo nepočítal, že vlastně ty státy budou tak málo spolu komunikovat a budou to řešit tak neorganizovaně, nekoordinovaně, že prostě to působí obrovské problémy. Čili čistě teoreticky to může fungovat velmi dobře, ale muselo by to také obnášet podstatně více vůle sdílet informace a sdílet koordinovaný postup jednotlivých členských států. Čili pokud by to Evropská unie měla řešit, tak by muselo dojít převodu k přenosu pravomocí na instituce Evropské unie, což si myslím, že k čemuž asi těžko dojde v této oblasti. Myslím si, teď nechci, aby to zvýznělo jako rouhání, ale ta krize je asi příliš malá na to, aby, přitom je obrovská, aby o tom členské státy uvažovaly. Takže myslím si, že v tomto ohledu, kdyby ten systém sdílení a koordinace omezení toho hraničního režimu byl využíván, tak si myslím, že bychom měli všichni lehčí život, ale nemyslím si, že by se členské státy chtěly vzdát této pravomoci ve prospěch společných orgánů Evropské unie. Děkuju. Já bych se dostala k další otázce, co nám přišla do komentářů. Patrik se ptá, děkujem za tu otázku, Patrik se ptá na to, jaký je váš názor na program SURE. Což je program na státní podporu mest. Jestli jste se tím zabývali, je to asi docela konkrétní otázka. Nevím, jestli chce pan proděkan odpovědět, mám tomu rozumět podporu takzvaného Kurzarbeitu, to znamená, že vlastně mzdy zaměstnanců jsou dotovány, aby to prostě zaměstnavatel uměl přežít tuto těžkou dobu a tak, aby vlastně po odeznění se lidé mohli vrátit do práce, měli pracovní místo, měli pracovní návyky. Takže já si myslím, že je to daleko lepší systém, než když se z těch lidí prostě po té krizi stanou nezaměstnaní a vlastně jejich živobytí bude třeba poměrně dlouhou dobu na bedrech prostě státu a státní kasy. V Rakousku to funguje daleko lépe, jak u nás. Od nás ze strání dělá, mám několik kamarádů, kteří pracují v Rakousku, dneska jsou doma, jsou na Kurzarbeitu a vlastně, nebo jsou částečně doma, mají třeba problém, že vycestovat, to jsme už řešili teď a sami prostě říkají, že tam je tento systém i mimo krize tohoto druhu prostě daleko propracovanější, protože ten stát si prostě spočítal, že je lepší zadotovat to pracovní místo, tu pracovní pozici i tomu soukromníkovi po určitou krátkou dobu, nestratit to pracovní místo, než aby prostě to pracovní místo zaniklo a pak ten stát prostě to stojí daleko více. Takže jestli jsem odpověděl, já s tím osobně nemám úplně zkušenost, ale samozřejmě i v rámci pozměňovacích návrhů při té koronavirové legislativě, kterou jsme řešili, jak jsme řešili Kurzarbeit. A víte, jak se říká, všecko zlé je k něčemu dobré, tak jak my teď komunikujeme prostě prostřednictvím videa a myslím si, že to bude stále častější, protože lidi se na to zvykají a myslím si, že prostě nic jiného nám ani nezbývá a je to, řekněme, stává se to běžnou součástí našeho života, tak jsou zase věci, o kterých jsme v dobách klidu vedli filozofické diskuze, ale politicky byly těžce prosaditelné a bylo, anebo prostě byly, řekněme, příliš imaginární pro nás. No a dneska vlastně díky této situaci se o nich v uvozovkách diskutuje podstatně lehčeji a asi se prostě kvůli té špatné situaci, kterou máme dnes, lehčeji prosadí a zabydlí prostě v našich životech a v našem prostě systému ve státě. A myslím, že takový Kurzarbeit
práce na dálku a podobně, že to jsou věci, které si myslím, začínají mít jasnější obrysy, zaměstnavatelé a instituce si to prostě dneska samozřejmě velmi nuceně testují a myslím si, že spousta toho, co dneska zažíváme jako improvizaci, jako znouzecnost, prostě zůstane a bude se využívat častěji. Takže to může být takový ten pozitivní aspekt této nelehké situace. Díky, Ondro, tím jsme úplně nahrál na další otázku na pana proděkana. Kdybychom se podívali na současnou pandemii z opačného úhlu, ne jako na hrozbu, ale jako na příležitost, vidíte nějaké oblasti politik Evropské unie, které třeba nějakou dobu stály, nedařilo se s nimi pohnout a až teď se trochu rozhýbaly? Děkuji za tu otázku. Já to možná vemu i trošku se vrátím jako zpátky tam, kde jste se ptala, že Evropská unie je v krizi tak je, a že se může jako rozpadnout a dostat se i do té budoucnosti díky tomu. Tak já si myslím, že Evropská unie už přežila jako spoustu krizí a že se určitě jako nerozpadne. Ona se zachvěla jako mockrát, ale ten aparát nebo prostě ta Evropská unie vybudovaná významně jako masivně a to, že se prostě nějaká část hroutí, není úplně jako problém a takovýhle krizí Evropská unie už zažila jako více. On bohužel Evropská unie a ono je to dáno tím, že prostě na to musí být konsenzus členských států, je spíš jako reaktivní, to znamená vždycky až na nějakou krizi vyvine nějaký mechanismus. Viděli jsme to před těmi 10 lety, v roce 2009, jak se rychle spouštěly stres testy bank, spouštěly se Evropský stabilizační mechanismus, fiskální kompakt a tak dál a tak dál. Čili já bych čekal, že bude něco takového, ne ale tak jako silně exekutivního nebo tak silně dominantního, protože přece jenom ty ekonomické otázky jsou ty evropské otázky, což to tady se bavíme o nějaké ochraně zdraví, nějaké informovanosti, ale jako věřím tomu, že bude zájem i těch členských států a Evropská unie na to bude nějakým způsobem tlačit, aby se vyvinul nějaký mechanismus, který tohle bude řešit. Já ještě si dovolím jednu jako historickou odbočku. Když se totiž podíváme na začátek roku na setkání Rady ministrů zdravotnictví, tak Evropská unie všechny ministry varovala, ať nezavírají svoje hranice a minimálně ať nezavírají z pohledu produkčních sítí zdravotnických potřeb. A mimochodem Česká republika byla jedna z prvních, která ten stát vlastně zavřela, zamezila té výroby, protože spousta našich německých firm nebo firm, které jsou v Česku, byly navázány třeba nějaké německé subdodávky. A vlastně tohle třeba Evropská unie významně jako kritizovala a kritizuje vlastně doteď. Konec konců se potom ukázalo, že v podstatě to, co jsme měli v České republice, bylo stejně významně nedostačující a museli jsme to přivést jako zvenku. A ono se to pak ve finále týkalo většiny členských států. Ale že kdybychom dneska se na to podívali, nebo kdybychom se dneska zpětně rozhodovali, tak bychom možná naopak podpořili tu produkci evropskou, možná bychom ty produkční mechanismy nebo ty produkční sítě podpořili místo toho, aby jsme je zastavovali. A věřím, že tohle bude to, co Evropská unie se bude snažit nějakým způsobem nastavit. Nastavit nějaký bezpečnostní opatření na to, aby ty produkční sítě fungovaly, aby i v případě toho omezení, ty omezení nebyly tak jako absolutní, aby členské státy musely zdůvodňovat. Konec konců už to říkal pan poslanec, dneska členské státy sice mají právo zavřít ty hranice, ale musí je nějakým způsobem zdůvodňovat, musí k tomu mít nějaký jako objektivní důvod. A myslím si, že se ukázalo, že to zavírání hranic taky není úplně jako efektivní. Jo. Řekněme si upřímně, že Čech a Rakušan nejsou jako vůči sobě nějak infekční. Jde o to, že je infekční ten vir, nikoliv ti lidi a takový ten. Já jsem měl jako pocit v jistou dobu tady v Česku, že máme strach jako z čehokoliv se zahraniční. V jednu chvíli to byli Aziati, pak už to byli Italové, pak to byl kdokoliv, kdo promluvil cizím jazykem. A že to tomu jako přesně pomáhá. Dneska ta Evropská unie je propojená, ukazuje se to na spoustu případech, že zejména v pohraničí, protože ti lidi jako cestují a jako pro mě teda jako člověka žijící sice v České republice, ale s nějakým evropským cítěním je více či méně jedno, jestli je nemocný jako Čech nebo Němec. Je to stejný problém, který bychom měli nějakým způsobem řešit. Samozřejmě, že za Čecha má odpovědnost Česká republika, za Němce má primární odpovědnost Německo. Nicméně
když je to Němec, který žije v České republice, tak vlastně se léčí u nás. A že vlastně ty rozdíly se tady v tomhle stírají. A já bych tedy do budoucna viděl jako lepší koordinaci v tomhle vymýšlení nějakých mechanismů tak, jak vlastně společně zabránit těm krizím. Myslím si, že jako třeba do budoucna v případě, že by se něco takového dělo, tak už to striktní uzavírání hranic bez nějaké další komunikace nebude. A konec konců třeba v západní Evropě se tak dramatické opatření jako nedějí. Když se podíváme na třeba československou hranici, která je v podstatě jako nepropustná, tak tu nevidíme ani v Beneluxu, ani třeba mezi Belgií a Francií a tak dál. A nemyslím si, že to způsobuje nějakou jako pandemii nebo epidemii v těch zemích, ale že to je přirozeně, že je potřeba chránit ty lidi a ne tím, že je člověk jako uzavře v jednom státu, protože oni se v tom státu můžou nakazit. Čili za mě je ta vidina té budoucnosti v Evropské unii jako v lepší koordinaci v tomhle, v téhle oblasti, v tom, že si ty státy budou ty varování dávat dříve, že budou koordinovat ty opatření navzájem. A já tak jako optimistic, je pravda, že to je jako optimistická vize, ale věřím, že to jako prohloubí tu spolupráci v téhle oblasti. Děkuju. Teď se nám už nakopilo několik dotazů v komentářích, tak se na ně pustíme. Následující je přímo pro Ondru Benešíka od Jakuba. Děkujeme, Jakube. Rád bych se zeptal, jaká bude pozice KDU-ČSL ohledně evropské integrace, až tato krize pomine. Budeme spíš prosazovat cestu širšího sdílení informací, zboží a vzájemné koordinace, nebo naopak většího místního protekcionismu? Děkuji. Já v tuto chvíli řeknu, že jsem pro cestu číslo jedna. O tom, že samozřejmě i Česká republika by měla být v mnoha ohledech soběstačnější, není pochyb, ale myslím si, že v dnešním světě mít představu, že Česká republika prostě bude jakýsi uzavřený ostrůvek, který si opravdu dokáže vyrobit všecko, tak je hodně nereálná. Často se mluví o podravinové soběstačnosti. Já jsem maturoval na zemědělce, takže já si myslím, že o tom trošičku něco vím. Znám trošku třeba zemědělství v Rakousku, v Itálii, v Německu, samozřejmě v České republice. Ano, mně se taky nelíbí lány s řepkou. To je takové to klišé, že prostě místo řepky brambory, ale kdo zná trošku zemědělské cykly a hospodaření, tak ví, že to úplně prostě, že Česká republika v těch základních potravinách se může možná přiblížit soběstačnosti, ale potom si definujeme, to je to základní potravina, prostě banány, rýži a datle tady zatím testujeme. A druhá věc je, co se stane, když u nás bude neúroda. Já prostě pozoruju, a to bude velmi velký problém, obrovské sucho. Já si myslím, že jestli prostě nezačne během několika málo týdnů, spíš dnů, pořádně pršet, pokud se jaksi ta krajina nezavlaží, tak nám hrozí opravdu velký problém. A co uděláme potom? Jak ty potraviny v takové situaci dovezeme? Takže já bych byl pro to, abychom daleko více sdíleli v rámci například Evropské unie. A abychom prostě měli ty zadní vrátka připravené v tomto širším kontextu, než abychom si podle mě naivně mysleli, že v rámci České republiky prostě pokud dojde k takové krizi, tak se zavřeme a jednoduše prostě přežijeme. To si myslím, že asi možné není. Takže já bych se klonil spíš varianty číslo jedna, ale ještě důležitá věc záleží na parametrech. Takže filozoficky větší sdílení informací, větší sdílení zdrojů, řekněme zvýšená solidarita, pokud prostě jedna část Evropy bude mít problém, tak aby věděla, že se může spolehnout na tu část Evropy, která problém nemá. S vědomím samozřejmě toho, že ta odpovědnost je i na nás, jako na České republice. Ale obecně si myslím, že varianta číslo jedna, s vědomí toho, že pojďme diskutovat konkrétní detaily, je mně bližší. Děkuju. Dostáváme se k dalšímu dotazu od Marcela. Jaké poučení podle vás je z aktuálního vývoje a jaké si odnese Evropská unie ohledně vnímání Číny? A pochopíme, že to není přítel? Možná bych to teď směřovala na Ondřeje Mocka.
No, já bych se tady bál jako říkat, že nastala jako pandemická situace, teď obrátí naše zraky proti Číně a že ji z toho budeme jako nějak dramaticky obviňovat. Myslím si, že tohle se jako nenastane. Myslím si, že ale budeme jako významně opatrnější a zdrženlivější v Číně. To rozhodně. Nicméně je potřeba si uvědomit, že Čína je určitě náš jako velký partner a je jako důležitá i z pohledu nějaké globální jako stability. To znamená nějaké rozhádání se dramatické s Čínou je určitě nereálné. Ale věřím tomu, že to bude znamenat nějakou jako zdrženlivost, zlepšení třeba i těch jako mimo evropských a těch úplně globálních jako systémů kontroly, když se bavíme dnes a denně, to je opravdu slyšet dnes a denně, že ty čísla, které přicházejí z Číny, jsou nějakým způsobem jako zmanipulované, že jsou spíše politické než absolutní epidemiologické, že Čína už, teď jsem někde četl, že už od listopadu vlastně věděla, že ten vir je na světě. To znamená, za mě je potřeba tady, když se na to podívám nějakým jako globálním pohledem, revidovat i vlastně ten způsob jako kontroly těch jednotlivých jako států. A to už nemůže řešit jenom Evropská unie, protože třeba OSN a Světová zdravotnická organizace. Ale když se teda vrátím zpátky k Unii, já myslím, že dramaticky ne, ale zase je potřeba se podívat na to v kontextu i toho posledního vývoje a neříkat, že prostě všechno je způsobení krizí. Když se podíváme na Donalda Trumpa, jeho celní války s Čínou a zároveň i začínající jakýsi celní boj USA a Evropa, ale zároveň i Evropa-Čína, tak rozhodně to nějaké zpřísňování bude. Je otázka, jestli Evropská unie, a to teď tady nechci jako žádným způsobem předjímat, jestli bude se snažit nějakým způsobem ochránit svůj trh, zvedne cla pro dovážející se výrobky z Číny tak, aby podpořila tu domácí produkci a domácí spotřebu. Ale to je věc, o které se už tady bavíme jako dlouhodobě. To znamená, jestli tak to možná jako ta koronavirová krize už urychlí, anebo tu debatu nějakým způsobem eskaluje, ale určitě bych, neviděl bych, že najednou jako obrátíme a budeme z toho vztahu, kdy Evropská unie a Čína se snaží nějakým způsobem spolu komunikovat, teď to bude nějaký jako dramatický souboj. Děkuji. Další část otázky od Marcela a Marcelovi, děkujem za všechny jeho otázky, směřuje na to, jestli Evropská unie může plnohodnotně reagovat na propagandu z Ruska a Číny ohledně toho, jak pomáhají například v Itálii. A možná je to myšleno v kontextu toho, že někdy to vypadá tak, že ta pomoc z Číny a Ruska velice výrazně převažuje tu pomoc od třeba partnerů v Evropské unii. Ondra Benešík? No, my na to hlavně reagovat musíme, protože samozřejmě myslím si, že i AMATE zaznamenává zvýšenou aktivitu propagandy a fake news. Já si myslím, že prostě to je stará taktika a možná v současné situaci dost cynická. Já si prostě myslím, že z původce této pandemie se prostě v České republice v určité části populace stává prostě hrdina a zachránce, prostě tak to není. Já si myslím, že náš vztah v Číně by měl být přehodnocený. Souhlasím s panem Plděkarem, že rozhodně se neobrátíme zády, nechceme žádnou křížovou výpravu do Číny, ale Česká republika, já teda budu navrhovat poslanecké sněmovně, aby náš premiér inicioval prošetření vlastně vzniku a rozšíření pandemie. Ne proto, abychom někoho trestali a ukazovali na něho prstem, ale abychom se poučili, jak to vlastně bylo, kde se stala chyba. Protože pokud ještě v polovině ledna, to znamená několik dlouhých týdnů, spíš měsíců poté, co evidentně ta pandemie, nebo respektive ten vír se nekontrolovaně šířil prostě v Číně, Světová zdravotnická organizace v podstatě říká, že to nebezpečí není zdaleka tak velké. Pokud na konci ledna náš ministr zdravotnictví prostě říká, že to není smrtelné. Pokud ještě skutečně v lednu Číňani tvrdili, že to není přenosné z člověka na člověka, no tak asi se někde stala chyba. A aby jsme se poučili a uměli předcházet do budoucna podobným pandemím a podobným obrovským problémům, prostě pojďte se na to, to má jako úplně bezprecedentní dopady prostě do společnosti, do ekonomiky, všude, tak my opravdu musíme zjistit, jak to bylo, kde se stala chyba. A myslím si, že v tomto ale právě ta, řekněme,
ta propaganda, zakrývání skutečností, dělání, teď to řeknu hodně škaredě, spadouchů hrdiny a naopak, je něco, co prostě opravdu musíme pojmenovat, musíme proti tomu bojovat. Znovu opakuji, prostě já nechci, KDU ČSL nechce, myslím si, že nikdo v České republice nechce žádnou křížovou výpravu do Číny, ale ten vztah musíme přehodnotit a musíme prostě zjistit, co se opravdu stalo. Austrálie prostě na to už poukazuje, Spojené království začalo na to poukazovat, Spojené státy na to začaly poukazovat a já si myslím, že teď je právě, a trošku se odkazuje na to, co jsem říkal, Evropská unie jako globální hráč, tady si myslím, že bychom měli vyvinout společný tlak na to, abychom skutečně zmapovali přesně, co se stalo špatně, abychom tomu dokázali předvídat. A ono to velmi úzce souvisí právě s fake news a propagandou a řekněme s pokřivenými zavádějícími informacemi, které jsou systematicky prostě podsouvány evropské a světové veřejnosti. Díky. Další dotaz je od Kláry, děkujeme za něj. Je už trošku na něco, co jsme malinko pokryli, ale když tak se tomu můžeme věnovat ještě z nějakého jiného úhlu. Všude se mluví o tom, že po krizi koronavirové nás čeká krize ekonomická, která může dosáhnout rozměru hospodářské krize z roku 1929. Je na to EU připravená a není chyba, že Česká republika zatím nepřijala euro a nedolehne na nás tato krize více než na země, které platí eurem? Moc děkuji. Ondřej Mocek? No, já nejsem jako ekonom, takže mě se na to jako špatně odpovídá. Já to vemu jako z pohledu toho nastavení těch institucí, jako rozhodně na něco takového jako nejsme připraveni. Je vidět, že Evropská unie jako znovu je jako reaktivní, nemá na to ty nástroje jako primárně. Na druhou stranu má spoustu nástrojů, které je schopná přetvořit tak, aby té současné situaci jako odpovídaly. To znamená, rozhodně je Evropská unie aktivní a co jsme zmiňovali, rozhodně umí nějakým způsobem jako konat, ale nemá, jako opravdu nemá ty nástroje na to, aby tomu nějaký hned v tom prvním stupni jako ty ideální, řekněme, nástroje, které by tomu mohla, které by mohla jako nabídnout. Jestli to bude krize srovnatelná nebo horší, to jako nevím, jestli to dneska nějaký ekonom jako ví. Samozřejmě i Mezinárodní měnový fond a Česká národní banka a ministerstvo financí se v těch odhadech jako významně jako liší v tom, jak ty ekonomiky se budou jako propadat a jak budou růst. Konec konců Evropská unie taky vydala nějaké svoje odhady. Tady je to asi jako otázka podle mě do budoucna, nevím, jestli pan poslanec nebude chtít odpovědět. Nicméně ještě to, co se týče eura a eurozóny, tak opět je to trochu, myslím si, že dvojaké a je to vlastně v kontextu celé té debaty o euru. Když chceme být součástí nějakého balíku států, když tak vemu, nebo skupiny států, které reagují jako společně a společně rostou a společně můžou jako padnout, to riziko tam je, anebo prostě budeme sami. Ta výhoda je, že když jsme v tom balíku, tak v podstatě nás může ovlivnit někdo jiný, na druhou stranu ta ekonomika je významně velká, to znamená, ten propad musí být jako dramatický. Když jsme sami a jsme tak, jak jsme teď, máme českou korunu, tak ano, máme svůj vlastní kurz, máme svou Českou národní banku, můžeme si s tím hýbat. Na druhou stranu, jako nedělejme si iluze v případě, že bude problém v Itálii, který se nejspíš následně přenese třeba do Německa a bude mít německá ekonomika problém, tak to, že máme českou korunu, nás prostě nezachrání. My jsme pořád jsme významně jako závislí na tom, co se děje v Evropské unii, i když nemáme euro, tak jsme ale významně závislí na tom, co se děje jako v eurozóně. To znamená, ano, nějaké primární mechanismy ochrany máme, když máme českou korunu, nicméně to nás v žádném případě nezbavuje jako závislosti a já pořád tedy euro vnímám víc jako politické rozhodnutí, než jako nějaký jako dramatický ekonomický nástroj, protože ačkoliv samozřejmě ta měna je nástroj, tak jako v tomhle jako významně interdependentním světě, v té vzájemné závislosti, s tím stejně nemůžeme tolik toho nezmůžeme v případě, že bude opravdu nějaký dramatický propad. A protože se náš čas nachýlil, už máme prostor jenom pro poslední otázku od Tomáše. Děkujeme, Tomáši. Proč si myslíte, že v České republice se nedaří vysvětlit roli Evropské unie, která se při každé krizi stane hromosvodem různých populistů? A myslíte si, že v České republice existuje dostatek kvalitních novinářů, které Evropské unii rozumí? Díky za odpověď. Ondra Benešík?
Tak já začnu od konce. Já nevím, jestli je jich dostatek, těch novinářů, ale jsou takoví novináři. Já velmi rád od nich i čerpám. Mohl bych jmenovat, jo, Ondřej Houska například, ale takových je samozřejmě daleko více. Musím říct, že jsou velmi seriózní, velmi vzdělaní v tomto, mají opravdu široké znalosti a perfektní analýzu. Otázka je, do jaké míry prostě mají jejich názory, komentáře, informace, dosah do společnosti. Určitě velký, ale možná by mohl být i větší. A ono to není leda v České republice, ale my jsme v České republice takový šampioni v tom, že všecko špatné přichází z Bruselu a všecko dobré přichází z úřadu vlády nebo z českého parlamentu, což samozřejmě není pravda. Myslím si, že ten lék na to je, aby jsme, a konec konců pan prodekan na tom určitě pracuje, abychom prostě vzdělávali českou společnost. My jsme vždy říkali, že by bylo dobré, aby i vzdělávání Evropské unii naprosto neideologické a politické bylo prostě už od základní školy. Tak jak, myslím si, že to hodně zlepšilo, musím říct. Ale ten prostor je pořád ještě velký, aby prostě společnost věděla, kdo má jaké pravomoci, jak to funguje, co to umí, jaké jsou tam vzájemné vztahy. Ale to je prostě běh na strašně dlouhou trať. Takže není to leda o nějakých pocitech a vyvolávání vášní a dojmů, ale je to prostě zejména o nějaké znalosti toho, jak to funguje, co to umí, kdo za co odpovídá. Ale jako co si budeme povídat, spousta z vás prostě zná německy mluvící prostředí, tam je občanské vzdělávání podstatně dále než v České republice. Prostě máme tady skluz určitý, že jo, časový, asi 40 letý, zatím jsme ho nedohnali a to je ta cesta, ale jako často lidé poměrně vzdělaní mají velmi malé povědomí o tom, jak funguje i obecní samospráva nebo krajský úřad, takže Evropská unie něco, to se jim zdá strašně daleko a přitom to ovlivňuje jejich každodenní životy, tomu se za stolik divit nemůžeme. Ale znovu opakuji, je to prostě o informacích, o vzdělávání a o ochotě těch lidí prostě ty informace vnímat a přijímat. Jestli k tomu můžu něco dodat, tak já bych trochu tady nesouhlasil, protože já si myslím, že jako primární, jako rozhodně je potřeba to vzdělávání a je to nějaká primární služka. A za mě teda sekundární služka je i jako ta politická reprezentace. V okamžiku, kdy tady od 90. let máme v podstatě politické elity, které kritizují Evropskou unii, okopávají kotníky, tak ta nálada v té společnosti je automaticky přejímána právě od těchto elit. A za poslední fakt jako 30 let já nevidím úplně moc jako nějakých osobností, které by neměli kritický přístup k Evropské unii, ale měli pozitivní a říkali i ty dobré věci. Jo. V každé debatě, konec konců i poslední prezidentská debata se nesla jako heslu, kdo víc nemá rád Evropskou unii. A tohle je podle mě jako taky problém, že ta nálada, na které bohužel jako velká část těch politiků jede, je ta negativní kritika Evropské unie a dostává se to v podstatě mezi ty lidi. Jo. To znamená, že i když samozřejmě ten vzdělávací systém se nějakým způsobem jako rozvíjí, tak za mě jako je ta primární služka opravdu na politicích, kteří musí o té Evropské unii mluvit i jako dobře. A pak to se podle mě zlepší v té společnosti. Já bych jenom velmi stručně dodal, že to, co říká pan prodekan, se nevylučuje s tím, co říkám já určitě. Já jsem vyzvednul jeden z těch aspektů, máte naprostou pravdu v tom, že například takový Václav Klaus ten opravdu napáchal velmi velké škody, abych byl konkrétní. Je prostě do dneška vnímaný jakási ikona. Myslím si, že Miloš Zeman na jednu stranu tvrdí, jak je proevropský, na druhou stranu jeho činy jsou velmi často úplně opačné, takže aby jsme teda byli konkrétní a bych tady mohl prostě opravdu dlouho mluvit o celé řadě mých kolegů v poslanecké sněmovně, takže máte určitě pravdu, že i ty političtí lídři na tom nesou jako velký díl odpovědnosti. Na druhou stranu, pokud bude volič vzdělaný, bude vědět, tak to nenechá utáhnout navařené nudly. A bohužel dneska prostě to tak velmi, velmi často je, takže jsou to spojené nádoby. Myslím si, že to, co říkáme oba dva, prostě je propojené a rozhodně to prostě není o tom, že
za všechno můžou buď jenom politici, nebo za všechno může špatně informovaný prostě volič. Jo, chceme mít informované a vzdělané politiky a chceme mít informované a vzdělané voliče, kteří si prostě umí vyhodnotit, co je pro ně dobře a jak to opravdu je a nenechají se prostě zmást a oklamat. A to už je opravdu veškerý čas, který dneska máme. Já moc děkuju vám všem, kteří jste se na nás dívali a kteří jste se ptali. Zároveň mi dovolte, abych vás pozvala na další vysílání. Budeme pokračovat v debatách, diskutujeme s IKDP, takže sledujte facebookové stránky IKDP. A teď už mi dovolte, abych ještě poděkovala našim dnešním řečníkům. Byl tady se mnou dnes Ondra Benešík, poslanec a předseda výboru pro evropské záležitosti, a Ondřej Mocek, proděkan Fakulty regionálního rozvoje a mezinárodních studií Mendelovy univerzity v Brně a analytik AMO. Děkuji vám moc, pánové, a mějte se hezky, nashledanou. Děkuji. Děkuji za pozvání, nashledanou.